Zdravím vás u nového videa ze hry MotoGP 23, ve kterém nás dneska čeká předposlední devátý závod této sezóny, a to tentokrát je v katarském Lusailu. Polmenem pro velkou cenu v katarském Lusailu se stává japonský závodník z týmu Leopard Tatsuki Suzuki, který si pole position vyjel s časem 2 minuty 6 vteřin a 447 tisícin. O pouhou jednu tisícinu vteřiny nechalo Suzuki mě na pozici druhé a na pozici třetí končí Masia, který ztratil také velmi málo, konkrétně 65 tisícin na pole position. Řada druhá bude ve složení Sasaki, Holgado, Yamanaka, v řadě třetí se bude nacházet Denis Onju, Scott Ogden a Diogo Moreira. Řada čtvrtá bude ve složení David Muñoz, Mario Surio Aji a Tayo Furusato. V řadě páté bude poté Kaito Toba, Ricardo Rossi a Ivan Ortola. A v řadě šesté bude Xavi Artigas, José Antonio Rueda a na poslední 18. pozici v této kvalifikaci o pole position skončil Australan Joel Kelso z týmu Pristl. Takže takto dopadla kvalifikace a za pár okamžiků se již můžeme těšit na samotný závod. Jakmile se červená světla zasnou před poslední závod této sezóny, bude odstartována, to se teďka právě stalo a můžeme vidět, že skvěle se z pole positionu odpíchl Tatsuki Suzuki, ale také jeho týmový kolega Jaume Masia neodjel vůbec špatně, to samé platí i o Sasakim Holgádovi a také ještě jeden ze závodníků na KTMce, možná to byl Onju nebo Rueda, těžko říci, ale také neodjel vůbec zle, nicméně do první zatáčky jsem měl hodně kvalitní brzdy a dostal jsem se zase ale alespoň na místo třetí za dvojici Leopardů, tedy za Suzukiho a Masiu, teďka ale zvenku Sasaki tady dokázal využít své rychlosti a v zatáčce číslo 3 se dostává přede mě na pozici znamenající 16 bodů za třetí místo, ale moc dlouho to netrvalo a předjížděcí manévry jsem Japoncovi z týmu Petera Etla vrátil. Pozor teď na brzdy do zatáčky číslo 6, ve které se dostávám před Masiu a už je tedy přede mnou pouze Tatsuki Suzuki. Jak můžeme vidět také vpravo dole na té grafice, tak dneska mám matchball, pokud se mi podaří porazit Holgáda a Moreiru, což jsou dva moji nejbližší pronásledovatelé v tom celkovém hodnocení šampionátu, tak budu mít jistý titul ještě před posledním závodem ve španělské Valencii. To by samozřejmě bylo velmi dobré a rád bych tohoto cíle dosáhl už v tom dnešním závodě, který se jede v katarském Lusailu. Uvidíme, zda se mi to nakonec podaří či nikoli. A teďka jsou tady velmi agresivní brzdy z mého pohledu a dostávám se před Suzukiho v zatáčce číslo 12, tak to bylo hodně na srdce, ale Suzuki se vrací hnedka zpět na místo první, tak to je fantastický souboj s tímto japonským závodníkem o pozici první. Třetí je poté Sasaki, který už se dokázal prodrat před Masiu. No a teď jsem zvědavý, zda Sasaki bude mít takové tempo, že bude stahovat dvojici, kterou tvořím já právě se Suzukim. Sasaki je závodník, který si dokáže dobře natajmovat ten závod a určitě bude ještě nepříjemným soupeřem v této velké ceně. O tom není žádná pochybnost, ovšem tady využívám slipstream a do druhého kola budu projíždět v pozici lídra tohoto závodu. Je tomu nakonec tak, přeci jenom ten slipstream hraje v mototrojkách velikánskou roli a teď jsme to mohli znovu vidět v praxi. Doslova jsem přelétl Suzukiho, který se tedy propadává za má záda na pozici druhou. Třetí je Sasaki a čtvrtý už je Holgado, který se podobně jako Japonec Sasaki dokázal dostat před Masiu, který jako kdyby nedržel zatím to tempo s touto čelní skupinou. Pozor teď na brzdy do zatáčky číslo 4, trošku se mi motocykl rozvolnil, ale nebylo to nic dramatického. No a Sasaki. Sasaki se dostává před svého krajana Suzukiho a už je na pozici druhé, ovšem Suzuki mu to i hned vrací, tak tam musí být velmi zajímavý souboj o tu pozici znamenající druhé místo. Nyní jsem se ohlédl, no ale to jsem neměl dělat, protože jsem vjel trošku mimo trať z toho výjezdu ze zatáčky číslo 6 a hnedka jsem byl potrestaný varováním za porušování traťových limitů. Ještě jsem ale v klidu, protože mám teprve první varování za to porušování traťových limitů, takže to nehraje až tak velkou roli. Horší by bylo, kdybych už měl třeba 4, tam by už long lap visel ve vzduchu. Nicméně teďka se zase Suzuki dokázal přiblížit na má záda, je tam rozdíl 0,2 desetin mezi mnou a jezdcem z týmu Leopard.
třetí je Sasaki, čtvrtý Holgado, tam se stále nic nemění, tady to můžeme vidět, Masia tam je poté na pozici páté, takže také drží s touto skupinou tempo, trochu jsem Masiu podcenil a myslel jsem si, že začíná odpadávat, ale on tam stále v této skupině figuruje, no a teď jsem zvědavý, jakou roli bude hrát na této dlouhé rovince Slipstream a můžeme vidět, že Sasaki využívá ten větrný pytel nejlepším možným způsobem a dostává se na pozici první, mezi tím Kelzo zajiští nejrychlejší kolo tohoto závodu, které má hodnotu 2 minut 8 vteřin 298 tisícin. Já jsem ale probrzdil zatáčku číslo 1 a to je velikánská chyba, protože jsem se propadl až na pozici čtvrtou právě za Holgada, který je tím mým nejbližším soupeřem v boji o titul mistra světa. Tady dělám další chybu a je z toho druhý warning za porušování traťových limitů. Teďka dochází ke kontaktu mezi mnou a Suzukim a taky tam je namočen Holgado do tohoto hodně ostrého souboje, ze kterého naštěstí vyšli všichni v pohodě a nikdo se na zem neodporoučel, i když tomu také příliš mnoho neskázelo. Pozor teď ale na Holgada, který v této zatáčce číslo 6 volil vnitřní stopu a dostává se na mojí úroveň. Těchto všech strkanců a předjížděcích manévrů využívá nejlépe na pozici první jedoucí Sasaki, který se začíná vzdalovat jezdcům za ním. Holgado se v tuto chvíli dostává na pozici druhou a je tedy nejbližším pronásledovatelem vedoucího Sasakiho, ale já Holgadovi nedám v tomto závodě ani centimetr k dobru, protože Holgado mě může ještě ohrozit v té cestě za vytouženým titulem a to já nechci v žádném případě dopustit, takže se budu snažit vracet Holgadovi předjetí, jak to jen bude možné. Sasaki stále vede s náskokem 5/10, teď bude potřeba, abych se na Japonce trochu přiblížil, ale to se mi tak úplně nedaří. Holgado na pozici třetí, poté tam je čtvrtý Masiano a Suzuki. Ten se teď úplně vytratil z té přední skupiny, ze začátku to vypadalo, že možná on bude tím velkým favoritem na to, aby získal vítězství z tohoto závodu, ale opak je pravdou, Suzuki to tempo nedrží a propadává se směrem dolů, mezi tím Holgado zajíždí opravdu velmi dobré kolo, ale ještě lépe zajel Sasaki, který dokonce zajel čas 2 minuty 7 vteřin a 962 tisícin. Tak to je parádní kolo v podání Aimu Sasakiho, který vede s náskokem 9/10 a pomalu a jistě se ten jeho náskok zvedá k 1 vteřině. Holgado mě stále atakuje na té druhé pozici. Můžeme vidět, že jsme se trošku vzdálili čtvrtému závodníkovi, kterým je teďka Denis Onju, ten jede velmi dobrý závod, turecký závodník s číslem 53 si nevede vůbec špatně a uvidíme, zda bude mít ještě sílu na to, aby se přiblížil za mě a Holgada. Pozor teď ale na brzdy do zatáčky číslo 6, do které jsem šel hodně agresivně, což se mi úplně tak nevyplatilo a Holgado se dostává na mojí úroveň, ale na výjezdu z této zatáčky se Holgadovi znovu pletu před jeho přední kolo a dostávám se na pozici druhou. Španěl mi to ale i hned vrátil a je znovu na místě druhém, ale teďka jsem udělal chybu v této zatáčce číslo 9 a dostávám třetí varování za porušování traťových limitů a Holgado se znovu dostává na moji úroveň. Nyní dokonce Holgado zaútočil a už je na místě druhém, ale do zatáčky číslo 12 se budu před Španěla dostávat. Je tomu tak, ale probrzdil jsem, takže Holgado je zpět na pozici druhé, Sasaki stále vede s bezpečným náskokem, no ale Holgado se teďka začíná vzdalovat a to bude důležitý okamžik, zda se dokážu Holgada udržet či nikoliv. Denis Onju jede také velmi dobře a začíná se mi trošičku přibližovat. Je tam rozdíl 0,2 mezi mnou a tureckým závodníkem. Teďka jsem měl hodně agresivní brzdy do zatáčky číslo 16. No a už tam můžeme vidět Onjua, který mi naznačoval útok do té poslední pravotočivé zatáčky. No ale teď už se blížíme na tu velmi dlouhou rovinku, kde využívám slipstream a zajíždím kolo 2 minuty 7 vteřin 995 tisícin, ale Onju zajíždí nejlepší čas, 2 minuty 7 vteřin a 7 desetin. Tak to je fantastické kolo tureckého závodníka, který už se přibližuje do toho souboje o pódiové příčky. Já jsem se ze slipstreamu dokázal dostat před Holgada, ten větrný pytel mi pomohl neskutečným způsobem
A můžeme vidět, že Sasaki je také trochu více na dostřel v tuto chvíli. Mám na něho ztrátu nějakých 7, 8, 10. Teďka jsem projel tuto zatáčku číslo 4 hodně po těch vnitřních obrubnících, ale naštěstí jsem to dokázal ustát a neodporoučil jsem se na zem. Sasaki teďka volil vnitřní stopu, já jsem naopak tuto zatáčku projel trochu více zvenku. Pro mě je ale důležité, abych si hlavně hlídal třetího Holgáda. Sasaki je mi více méně v celku ukraden, může klidně si tento závod vyhrát. Vypadá to, že tempo má ze všech závodníků nejlepší a nikdo není schopný akceptovat tempo tohoto závodníka na stroji Husqvarna. Holgado stále drží třetí pozici před Onjuem. Tak to by zatím vypadaly body, abych měl bodů 175 a Holgado 142, takže už bych měl titul ve své režii a Holgado by mě ve Valencii už nemohl dostihnout, ač by to dopadlo jakýmkoliv způsobem. No ale ještě neříkejme, že je všechno hotovo, protože Holgado je za mým zadním kolem stále v bezprostřední blízkosti a je možné, že bude zkoušet útok do té poslední pravotočivé zatáčky, nebo možná si to nechá až na tu cílovou rovinku, kde se bude spolíhat na slipstream, který by mu určitě mohl pomoci, o tom není žádná diskuze. No a podívejme se na to. Holgado už jede za mnou opravdu velmi těsně, ale mohl bych si to pohlídat a tento závod dokončím na pozici druhé a to tedy znamená, že získávám titul z této sezóny už ještě před tím závěrečným závodem, který se pojede ve španělské Valencii. Tak to je samozřejmě fantastický okamžik, který se teďka tady v katarském Lusailu odehrává. Pojďme si ale říci, že vítězem tohoto závodu se stává Aimu Sasaki, který nakonec o 1 vteřinu a 267 tisícin dokázal zvítězit přede mnou a třetí končí Daniel Holgado. Na čtvrtém místě končí Denis Onju, který má i to nejrychlejší kolo v celém tomto závodě. Pátý poté dojel Masia, šestý Moreira, sedmý až Suzuki, osmý David Muñoz, devátý Ruse Yamanaka, desátý Ivan Ortola, jedenáctý Scott Ogden, dvanáctý Joel Kelso, třináctý Jose Antonio Rueda, čtrnáctý Kaito Toba a bod za 15. místo bere ještě Japonec Tayo Furusato z týmu Honda Eisha. Tady můžeme vidět celkové hodnocení šampionátu, mám 175 bodů a Daniel Holgado, který je v celkovém hodnocení na pozici druhé, na mě ztrácí 33 bodů a to tedy znamená, že před tím posledním závodem ve Valencii už není možné, aby Holgado dokázal skončit lépe než na té druhé pozici. Bude mít docela probléma, protože Sasaki se ke konci sezóny rozjíždí do velmi dobrého tempa a na Holgada ztrácí pouze 5 bodů. Rovněž i Moreira na tom není špatně, ten ztrácí poté bodu 1,40 na to první místo, které mám já. No a pouhé 3 bodíky ztrácí na Sasakiho, který je třetí a 8 bodů má ztráty na druhého Holgada. Takže ve španělské Valencii nás čeká fantastický souboj o celkové druhé a třetí místo. Hodnocení týmu také vypadá stále stejně. Na první pozici je můj tým MT Helmets, protože s Moreirou jsem dokázal nazbírat 309 bodů za těch 9 závodů. Na druhém místě je tým Liqui Moly Husqvarna Intact GP, který má bodů 191 a na třetím místě se drží tým Tech 3 se 165 body. Takže takto dopadl závod v Kataru, který mi přináší titul mistra světa z této sezóny v kategorii Moto Trojek. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem, po případě odběrem a u posledního závodu této sezóny, který se pojede ve španělské Valencii na okruhu Ricarda Torma, zatím čau.